se sprchovat, děvčata všechny, kontrolujeme klíšťáta a podobně, jestli nemáte, a pak i také kluci, pořádek v osobních věcech, žádné vlhké věci mě dostane, a pořádek kolem stánu a ve stanu. Tak bude přírodní tímovka, kým to vidíte. Večer doufáme, že nám to oskar nám usvítí, tak hry na hřišti a na louce, tak jak měli být včera, doufáme, že nám to vyjde. Odměny. Dneska máme odměny. A to všem přítomným zálesákům za dodržování večerky. Opravdu vás chválím, včera jste byli velmi vzorní na večerce. Deniska byla vzorná také, ona hlídkovala, že ostrahu dělala. A ráno opravdu jste vstávali až o 7:30. Byť někdo byl vzhůru, jsem tady slyšel, ale tady byli v klidu, tak to má být. Jinak varování to není. Dodržování čistoty ve stanech, pozor na obuv, abyste měli obuv a mokré věci dát sušit. To je zatím vše, co se týče programu. Co se týče